A já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme Fashion Famous a máme tady zrovna kategorie City Life, takže se jdem na to pustit a já se slovím zvuk, protože to je strašně nahlas a možná se pak vypnu úplně zvuk samozřejmě. Jinak, oblečení teda jako do města, jo? Jo. Musí se oblíkat prostě do města, ale teda jako abych se přiznal, tak vůbec nevím, co si mám vzít na sebe, protože tady jsou teda jako divný věci. Jo, tady by bylo hezký, krom těch psů, to je fakt divný. Psů? Jo, tam byly nějaký psy. Já jako třeba do města bych si vzala tohle. Až tak? No jasný. Že já ti nevidím, jo počkej, jsi tady. Nebo tohle. Jo, tak to si vezmu dík. Ne, hej! To je dost nefér. Ne, já fakt nevím. Okej, já si teda běžím pro vlasy. Jo, tak já mám něco jiný, abych se řekla. A, obličej. Sice vlasy asi zkusíme říct tady, a když tak se zkusíme vrátit jakoby do zádu nebo na to VIP, protože tam už jsou rovnou obarvený, takže nemusím nic řešit. Chápu, abys to prostě měla hned hotový. Jo. Na zmetka, jo, takhle. Co? Hrozný. Jako na zmetka, jakože prostě toho jako využiju. Nebo na lenocha. Na lenocha, jo, to asi jo. Já přemýšlím, jaký ksicht. Jo, mám úplně ideál, teda já už to vidím, že ty zase řekneš no foj. To je pravda, to většinou říkám, to je pravda. S tím naprosto souhlasím. Hrozný. Vidím to tak, že asi při další hře si dám brýle, protože jak je to barevný, a ty vlasy se mi fakt nelíbí, jak je to hodně barevný, tak se mi na to blbě kouká. Až tak? Jo, jako až tak. Takže já si běžím pro jiný vlasy. Já už běžím rychle pro kabelku, protože už mám jenom 50 sekund. Jo, pohoda. Teda u vlasů vždycky zkouším asi nejdíl. No, to já taky. Tyhle ty vlasy jsou hezký, ale by byla jiná barva, ne tato, ta je fakt ošklivá. Já přemýšlím, co si mám dát na sebe, boha. Nevím. Bože. Ok, já si se nechám tyhle, jinak bych si dala fakt tyhle ty, ale ty fakt jsou ošklivý. Ok, já se to taky běžím teda pro kábelku. Já jsem asi ready. Jsi asi jo, ty máš zase ty svoje barevný, co? Co barevný? Vlasy. Nemám melírovaný vlasy. Nemáš melírovaný vlasy? Jako takový nahnědo mám, no. Takže melírovaný? Že to nevaše? Malinko. Se srdíčkama běžíš? Ne. Já vím, že jo, běžíš k botám. Pšt. Jo, máš melírovaný ale vlasy. Ale jsem dobrý, ne? Jo. Vypínám si zvuk. Ano. A jdu si vzít brýle, protože se mi z toho fakt blbě kouká. Takový pramek debil. Ale furt stíháš. Ale furt stíhám, vidíte, byla jsem rychlá. Než se nám načte ta arénka, že? Jo, třeba co mě mrzí, takže trošku tady neobně... Co? Neudělej prostě jiný, jakoby, okej, tohle by bylo teďka nový. Tohle se mi celkem líbí. Že neudělají i nový outfity a všechno možný, no, že přesně škoda. To jsem chtěla říct, ty nový outfity, ty by byly celkem fajn, nebo mně by se to aspoň líbilo, jo. Protože už je to takový ten stereotyp. Jo. Bohužel, bohužel, bohužel. Teďka bohužel nikoho nevidíme. Asi tak, no, chtěl, jo, no tak to je fuj. Jedna. Jo. To není City Life, to je spíš Noble Life, nebo nějaká premiéra něčeho. Nebo jo, tak něco, nebo tak. Nobelovka, něco takovýho. Co je tohle? Jako to je takový jako normálno. Ale moc se mi to teda jako nelíbí, takže dávám dva. Já dávám trojku, mně se nelíbí ten vzor. No právě, to je takový jako... No, to bych se třeba uměla... Jo, to bych si představila na nějaký fakt jako fifleně blondýnce nejlépe, asi. Tohle to je fakt taky divný. To je hnus. A taková ta... Já jsem ta nejhezčí. jo. Asi tak, no. Tohle se mi teda taky moc nelíbí. Tak uvidíme, co přijde teďka dál. A... No tak tohle je odporný. Ten obličej, jako... To oblečení no. Vypadá dobře, ale ten zbytek je hroznej. To je fakt odporný. Já mám dvojku. Ne? Já mám dvojku, protože to... To ono. Ty vlasy, jak si to kazil.
Jo, děkujem. Očividně se někdo asi napojil do hry pozdě a nechtěně a nestihl to. Asi bych to tak viděla. Na prd. Tím pádem to zatím vypadá, že by se mohli jako vyhrát vendo. No, už to vidím, že budeme někde poslední. Už to úplně do té vidím, jak budeme poslední. Jo, no. Jsem taková baculka. Jo, trošku v tom obličeji, co? V tom obličeji jsem taková baculka, no. Ale nevím, mě se to líbilo. To říkám si to, jak bych zase vypadala s dlouhýma vlasama. A ne, nechci dlouhý vlasy. No, máš milirovaný vlasy. Musím říct, že... až na to líčení, tak to jde. Já nevím, mně se to líbí celkově. Jo? Jako jo, je kočanda. To hezký. Kočanda, jo, ale asi nemáš partikly ve tvaru srdíček. Mám. Nevím, nevím. Jo. Teda ještě jsem to nikdy nenašla. Já jsme tam. La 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 la, Maki je první, Maki je první. Super. Já si myslím, že dobrý. A tyhle ty jsou fakt dobrý, jak ještě tam má ten asi ty hranolky a nějaký maso tam měla, nebo by to tak tam přišla. Takže jako proč ne, že jo? Dej si do města, dej si na obídek. Ne? Hezky do KFCčka. Mekáček, KFCčko. My si teda počkáme na další hru. Uvidíme, co budeme mít teďka. Area 51. Ježiš, to je něco ufounskýho. Ajajajajaj. Něco divného. Nevím, ani v Area 51 se fakt jako jsou jenom ufounský věci, nebo tam můžou být i jiný věci, jako nadpřirozený nebo tak. Můžeš něco nadpřirozenýho, no. Ale tak to bude fakt jako zajímavý. To asi jako nejvíc asi známý jsou prostě ty mimozemšťani, no. Kde je takový ten divný tvar? Oh, jo, tamhle. Myslíš tohle? Jo. Chápadla. Mně by se celkem líbilo i, co když by byla i robot. Ježišmarja, fuj. Nebo takhle, počkej. Tohle. A nebo s velkýma nohama. Zombík. Na mě bude zombík. Škoda, že to není i na té hlavě, ale budeme zombík. Já budu mít chápadla. Máš zombický klobrt? Klobrt? Přijde ti to jako zombický, jo? Jo. Jo? Dobře. Jak by mohla být vypadat... Jako jo, mohla bych si... Nebo já jdu teďka na postavu kluka, protože k této postavě se asi moc holka ani nehodí. Nehodí. Jak by mohl vypadat divný týpek... Šmarec to mám. Ok, vezmu to takhle. A dáme tam... Tohle to bude fakt divný, tohoto. Šedí vlasy třeba. A oblečení taky nevím. Nevím. Ale jdu asi do toho klučiče a opět zívám. Maky nazývá. To je hrozný. Nevím, zkuste mě to odnaučit, ale asi to nepůjde, si myslím. Asi ne. Asi ne, no. A tady se mi nic nelíbí. Že bych si vzal ještě své podpatky. Budu vypadat jak chlupat. Co? Tohle je dobrý. Vendo. No? Kde seš? Nepovím. Já chci, abys mě viděl. Ne. Jo, ještě obličej musíme vzdát nějaký divnej. Ježiš, já budu mimozemská baletka. Mimozemská baletka? Asi jo. Dobře. Nechám se překvapit. Radši. Jo, radši. Ne, baletka nebudu, protože se to na mě nehodí, nejde to, jako nejde to na tu postavu. Aha, jo, a já si sem. Ježišmarja, co to mám? Jo, dobrý, já už jsem myslela, že jsi viděl mě. Ne, já jsem boha. To je šílený. Tady si asi nic nedám, to by vypadalo fakt divně. Ale koukám se sem dozadu. Já mám fakt šílený věci, Maki, no tohle to fakt je šílený. Jo. Sice jo, mohla jsem tady být ještě takový kostlivec, nebo tučňák, nebo takový. Jo, tak tohle je top. Lidi, to je moje postavička. Já začínám bát. Začínáš se bát? Mám fakt dobrý vlasy. Koukej na mě.
Jak se líbí moje vlasy. Dobrý, ne? Dobrý dikobraz. Dobrý dikobraz, viď. Sakra, co je to? Ježíš, tam je panáček, já myslím, že to je nějaká čepička. Okej. Okay. Sice jo, mohla bych být třeba ještě takhle. Tak jo, už mám moc vlasů na sobě. Necháme to asi takhle. Prej, moc vlasů. Moc vlasů na sobě. Chtěla jsem si dát ještě jedny, ne? Prej, už nemůžu. Já to asi nechávám teďka, takhle, ale maky zdívá. Už zase? Jo. Kurňa. Asi si budu muset někde najít něco. Dej si kafe. Proti čemu nebudu jakoby zívat, ale asi se to nenajde. Stává se. Nějaký přípravek proti... Přípravek proti zívání? Ano. Když je jako přípravek proti chrápání, tak by mohlo být i proti tomu zívání. No. Že jo. Mohl by no. Mohlo by no. Okej, tak uvidíme, co nás tady čeká. Já jsem se trošku změnil ještě. Cože? Jo, a máš se na co těšit. Jestli to bude hnus, tak nedostaneš 5 hvězdiček. Ale jak to má být hnus? Dobře. Dobře. Okej. Okay. Nebo prostě třeba, proč jdu jako první? Protože jsi největší hnus. Ne? Ale mně se to líbí. Když tak mi napište do komentářů, jakou byste mi dali hvězdičku. Žádnou. Proč mi tam teďka ukázala obrazovka o tom, jestli si nechci dát barvu? Nevím. Jednička, protože sorry, to není Area 51. A proč ne? Může to být nějaká víla? Ne. Já bych tomu tak přispěl, že to mohla být nějaká víla, tady to má jedničku. No, jednička všechno dávám. No, nechápu, proč se mi tam ukázala tahle tabulka. Už to neřeš, makino. Dobře. Jestli teďka budu vypadat jinak. Doufám, že ne. Tak co, Vendo, už tam půjdeš, nepůjdeš ještě? Zatím ne, no, zatím nejdu. What the fuck? Já už to úplně vidím, že tyhle ty holky to vyhrajou prostě. Kýto, ježiš, to je roztomilý! A neříkej, že ne. Jo, jako jo. Je to rozpočný. Nezívej. Že jsi zívala? Ještě zívám. Ježišmarja! To bylo fakt dlouhý zívnutí. Ale, pardon. Já se s tím akdy podělám. To mě by zajímalo, kolikrát já zívnu za nějaký video. No, lidi, počítejte to. Špat se tohle. Nevím, ale vypadá to možná líp než ty krásné věci. Tak ne. Dobře, už tam budeš? Já nevím, a půjdu asi poslední, no. Já čekám celou dobu na tebe a furt nic. No, sláva. Tak okej, okay, to se mi fakt líbí. Vypadáš trošku jak hippiezák. trošku víc, ale okej. Okay. Já si myslím, že to asi máš vyhraný, teda příště si nedávej ty partikly a bude to dobrý, no. Je. Yeah. Dávám jinak všemu jedničku, protože se mi nic jiného nelíbí. Škoda, že se tady nedá trošku třeba i ta postava zmenšit, že by se to mohlo dát jakože třeba by to byla nějaká panenka, kdyby to byly nějaký jako strašidelné věci, ale bohužel. To nejde. A myslím si, že jsi první, Verdo. Nebudu. To říkám. Zase zíváš. Já se z ní fakt podělám. Jo, zívám. Já si myslím, že tady bychom to ale mohli hezky ukončit. Jo. Venda, já jsem byla první opět, Venda třetí, to vůbec nevadí. A Maki si jde schrupnout. A ne, Maki si nejde schrupnout, jde točit dál, anebo se půjde najíst, jedno z toho. Takže se uvidíme u dalšího videjka a mějte se krásně a čus. Čus.